V Městském divadle v Mostě se 17. dubna konalo slavnostní vyhodnocení soutěže Krajánek v rámci projektu Poznej svůj kraj. Mezi 17 zúčastněnými týmy nedočkavě na výsledky čekali i žáci naší školy. Smyslem soutěže Krajánek, pořádané v rámci projektu Poznej svůj kraj, je zaměření žáků 4. a 5. tříd a 8. až 9. tříd na svůj region, mikroregion z vlastivědného hlediska. Barvy naší školy obhajovaly dva soutěžní týmy. Žáci prvního stupně pod vedením učitelky Jany Pátkové a Daniely Juřinové se prezentovali filmem Hornictví na Mostecku, skupina starších školáků pod záštitou pedagogů Jaroslava Haušilda a Petra Najmona pak snímkem Sportovní vyžití na Mostecku. Hlavní protagonisté soutěže chtějí žákům především ukázat, že také Ústecký kraj a jeho 7 okresů je krásným a rozmanitým místem k životu a poskytnou jim tak protipol negativního obrazu Ústeckého kraje. Žáci v týmech vytvářeli za pomocí videokamer, fotoaparátů, aktivního internetového rozhraní a dalších pomůcek práci o svém městě, obci či jiné geografické zajímavosti, jímž výsledkem je film a prezentace. Soutěž byla zahájena se začátkem nového školního roku v září 2011 a vyhodnocení a slavnostní ocenění nejlepších prací se odehrálo v pondělí 17. dubna. Pro všechny soutěžní týmy byl připraven dopolední program vedený moderátorem Zdeňkem Lukeslem, jehož součástí kromě prezentace některých filmů byla hudební vystoupení Davida Dejla a Báry Zemanové. Před závěrečným udílením cen se hosté mohli posilnit během slavnostního rautu. A jak naše týmy v této soutěži obstály? S konečným výsledkem mohly být nadmíru spokojeny. V mladší kategorii obsadil snímek Hornictví na Mostecku v početné konkurenci výborné 2. místo. Druhá starší soutěžní skupina pak zaostala jen o 1 stupínek, když si ve své kategorii odnesla 3. příčku.